Přeji vám příjemný víkend. U mikrofonu Tomáš Obořil, Forex Trader, a vítám vás u mého nového veřejného videa. My jsme se tady naposledy slyšeli 12.5. Já jsem si řekl, že ta čísla prostě jenom otočím a budeme se slyšet příště dne 21.5. A to je právě dneska, tak si pojďme povídat. Mimochodem, jak jste se měli vy? Jak jste prožili obchodní týden? Jak jste prožili tropy? Protože obchodní týden to byl poměrně bohatý na příležitosti long i short a byl to docela bohatý týden i na ty tropy a taky na bouře a déšť a všechno dohromady. No prostě jak na trzích, tak venku jsme se nenudili. Nenudili jsme se ani na kryptoměnách, protože jak vidíme právě před sebou, tak třeba Luna se nám podívala z nějakých 100 dolarů až na 0,001 nebo taky na nulu. Kryptoměny neměly dobrý týden a docela popadaly. Držely se krypta jako třeba Bitcoin nebo Ethereum, které samozřejmě propadly taky. Obě tyto kryptoměny už odepsaly nějakých 50, možná až 60%, ale pořád to ještě není 100%. Takže třeba na takové Luně už je to za náma, to znamená, kdo třeba držel nějakou podobnou alt věc nebo prostě kryptoměnu, tak už to má prostě za sebou. Ty, co drží ty další, tak ještě mohou doufat, že třeba to nebude skem a bude to prostě fungovat. Já bych se dneska chtěl ale s váma podívat na ten týden, co byl. To znamená podívat se na 4 takové obchody, protože oni byly specifické tím, že všechny ty 4 obchody byly poměrně fajn. Myslím si, že 3 z nich byly protitrendové a jeden z nich byl trendový, ale byly také specifické především tím, že 2 nevyšly a 2 vyšly. Ono samozřejmě příležitostí bylo více. Napočítali jsme třeba teď v roomu, že jich bylo zhruba takových 7 až 8, ale my si probereme tu polovinu a podíváme se na ně. Pokud se třeba v některých byli, tak bych vám chtěl jenom ukázat a říct, že ty obchody prostě byly dobře a že vlastně tady ten týden byl, on byl celkově ziskový, jo? Když si vlastně vezmeme všechny systémové příležitosti, tak ten týden byl určitě na to, aby skončil v zisku. Ale je jasné, že prostě trader v tom týdnu, v těch vlastně jednotlivých dnech, nemusí stihnout všechno, může něco vynechat, něco může prostě prováhat, může něco prokaučovat, může na něco prostě dlouho čekat. A může se prostě stát, že vezme jenom některé ty příležitosti a my si to tady probereme. Ještě než se k tomu dostanu, tak bych chtěl říct, že samozřejmě máme za sebou i velmi zajímavý týden z hlediska speeches vlastně v Evropě a v Americe, protože my jsme tak, jakoby, když jsme se tady slyšeli naposledy, tak jsme probírali to, že se možná budou zvedat úrokové sazby vlastně v EUčku, s tím, že v Americe už se nějakým způsobem na tom pracuje. A v tom týdnu, co právě tady proběhl, tak vlastně Jerome Powell docela přitvrdil, dokonce přitvrdil tak, že v podstatě dal najevo, že to zvyšování úrokových sazeb v Americe bude v mnoha krocích, bude se zvyšovat rovnou několikrát, bude se zvyšovat pravděpodobně hodně vysoko. A to vlastně i na úkor toho, že by to mohlo způsobit ve Spojených státech poměrně vysokou nezaměstnanost a vlastně jednu z nejvyšších nezaměstnaností třeba za posledních 15 nebo 20 let a že s tím v podstatě počítají, protože oni už nemají v podstatě jinou páku, jinou volbu, jak s tou ekonomikou momentálně pracovat, to znamená ekonomikou silně proinflační. No a uvědomili jsme si to už i v Evropě, kdy Christine Lagarde prohlásila, že nejenom, že se budou už od léta, od podzima zvyšovat sazby, ale že je vysoce pravděpodobné, že se vlastně na euro bude zvyšovat poprvé úroková sazba už v červenci, což je jako za dveřma, protože červen už na dveře pomalu klepe a červenec je hned za tady těma dveřma, takže jsou to ty druhý dveře za těma prvníma. Teď je vlastně otázkou, co to s těmi trhy udělá, protože teď bylo období docela silného dolaru, protože období nejistoty, lidé, investoři utíkají ku dolaru. Navíc vlastně hajkování, zvyšování těch úrokových měr. Teď do toho vlastně vleze to euro a bude to hodně zajímavé ku pozorování. Většina odborníků, jsme si probrali vlastně minule při tom detailním probrání eurodolaru, to pořád vidí tak, že by vlastně stále mohl ten dolar být silnější než euro a mohli bychom se podívat na paritu.
Já asi jakoby nemám nějakou 100% představu, co by to mohlo dělat, ale myslím si, že v bodě, kdy i konečně Evropa půjde s úrokama nahoru, tak to bude mít hodně pozitivní efekt a myslím si, že investoři trošku přehodnotí tady ten pár a myslím si, že by to mohlo dopadnout třeba i trošičku jinak. Vys vlastně ten scénář, který jsem tady popisoval v tom minulém videu. To jsou takové jakoby věci, který se teďkom tady probumblávaly a konečně mám pocit, že na tom ECB Fed trhu prostě na tom kolbišti těch centrálních bank se konečně něco děje a vlastně bude se dít něco zajímavého, protože samozřejmě ta léta, která tady byla s měnami, které měly úroky v podstatě na nule, tak to nebylo zase až tak interesting, ale teď to bude jakoby zajímavý a bude to jako zajímavý pozorovat. No a když se tomu přihodí ta technika, tak to bylo jako zajímavý týdny a měsíce podle mě. No a co bych vám tak ještě řekl? Jo, tak jasně, samozřejmě nemůžu zapomenout, že jo, tak já v této době, kdy jsem se trošku odmlčel, tak ne, že bych si jen tak jakoby užíval, ale taky jsem tvrdě pracoval a vlastně pracuji na tom, co jsem se rozhodl, že vám příští týden dodám. Já to tady jenom probliknu. Je to samozřejmě díl strategie X a vy se můžete nejpozději, skutečně to 27.5. na to těšit, což je vlastně v pátek. Ale protože mám docela značnou část příprav za sebou, tak si myslím, že byste se třeba mohli dočkat i dříve. Třeba takového, no nebudu předjímat, ale jakoby možná, že by to mohlo být i ve středu. Uvidíme, nechám se překvapit. Každopádně mám za sebou už značnou část příprav, řekl bych takových 80%. A je to prostě skvělé a máte se na co těšit. Hlavně je to zase něco úplně nového a skutečně je to o tom, jak chytat low swingu v uptrendu anebo high swingu v downtrendu a to promyšleným systémem, který má svoji kontinuitu k tomu, co my už tady vlastně dávno obchodujeme. A já vám vlastně tam ukážu ten koncept, ten princip si projedeme jakoby sám o sobě rok zpět, aby bylo jasné, že to je princip, který prostě je funkční. A potom si ho krásně přidáme do našeho obchodního systému a myslím, že se vám to bude hodně líbit. Ale hlavně to opravdu rozšíří ty možnosti. A já vlastně závěrem jako poslední kapitola v této naší lekci bude vlastně procházka posledním týdnem od doby natáčení této nové lekce. A vlastně uvidíme tam, že i v jednom jediném týdnu nám tam prostě naskáče poměrně jako značné rozšíření těch příležitostí. Ale to už jsme si všechno řekli, to je tak jakoby, nechtěl jsem tady znovu o tom mluvit, spíš jsem jenom chtěl říct, že se možná můžete těšit i dříve, abychom na to nezapomněli a že vlastně v té době, kdy jsem se tady trošku odmlčel, tak jsem na tom pracoval. No a tak se pojďme podívat už na ty čtyři věci a jakoby teďkom, jak jsou ty tropy, tak nevím, jak to máte vy, ale někdy se rád seberu třeba takhle večer nebo ideálně v noci a jdu ven a pozoruju oblohu. Miluju pozorování hvězd, miluju pozorování třeba luny, měsíce, a který se třpití, září, všechno to je takové jakoby hezké a člověk přemýšlí samozřejmě o nekonečnosti vesmíru, o tom, co tam všechno asi je, co na nás možná čeká, nebo co na nás kouká. A tak je to takové zajímavé přemýšlení, nevím, jestli máte taky rádi, ale já to mám jakoby od malička, že vždycky, když jsme třeba spali pod širákem, tak jsem se díval na oblohu a přemýšlel jsem o nekonečnosti světa. Někdy to zkuste, je to fakt zajímavý. Zkuste fakt přemýšlet půl hodiny o tom, že ten svět je nekonečný, stále se rozpíná a nemá nikde žádný konec. Garantuju vám, že vás rozbolí tak hlava, že ani neusnete. Ale je dobrý to dělat, protože člověk by asi měl ve volných chvílích někdy vypnout a filozofovat o třeba takovýchto věcech, i když samozřejmě těch věcí, o kterých můžeme přemýšlet, meditovat a filozofovat, se najde určitě na tomhle světě více. Každopádně, co jsem chtěl říct, závěrem pohled na tuto lunu, takže tato luna se zase už tak moc netřpití. tak uvidíme, jak to bude s dalšími kryptoměnami, ale nevypadá to úplně moc dobře. A já vím, že máme jít už na ty grafy, ale jako mi ještě naskočila jedna myšlenka, jak jsem tak poslouchal Christine Lagarde, tak ona vlastně říkala, že já nevím, já jsem asi centrální bankéř, protože já to mám jako oni, jo? Že oni vlastně
Já myslím, že to nemají, že by to museli nutně říkat, že kvůli tomu, že jsou centrální bankéři, že prostě nevěří kryptoměnám a tady těm věcem, že prostě vlastně je to jenom nějaký kód, za kterým prostě nic není, je to vlastně nic, je to vzduch. Tak ona vlastně o tom zase jakoby mluvila, mluvil o tom i vlastně Jerome a mluvili o tom už jako v minulosti mnozí. Třeba takom se nechal slyšet, jestli si pamatujete, kdo byl. A vlastně před Jeromem a před vlastně Jelenovou, před Jelenovou už, centrální bankéřem Fedu, tak byl to samozřejmě Ben Bernanke. Jeden můj kolega tomu říkal Barnabake. A vždycky říkal, no a on zase řekne, co ten Barnabake. A já říkám, what the fuck, jaký Barnabake, bože, jako to můžeš rovnou říkat Rampa McQuack. No to je jedno. A on vlastně Ben Bernanke vlastně taky teď někde psal to samý. Je to takový, buď je to spiknutí centrální bankéřů, nebo já nevím. Každopádně přemýšlím nad tím jakoby velice podobně, ale hlavně Christine řekla, že vlastně plánují a vlastně je to dost pravděpodobné do nějakých 4-6 let digital euro a něco jako že crypto euro. Takže uvidíme, co z toho bude. Myslím, že do toho bych klidně i šel. To mi přijde takový jakoby zajímavější. Asi jsem v tom taková stará škola, nebo se prostě nechci jenom jakoby brutálně spálit, nevím. Každopádně, pojďme se podívat na ty 4 páry. Respektive to nejsou 4 páry, ale jsou to 4 obchody, nebo jsou to 3 páry. No, tak pojďme se na to podívat. Fajně, jestli jste něco z toho dělali. Tak třeba takový... Začněme GPHF, ten byl drsnej. Pojďme třeba na GPHF a pojďme si dát hour. Jo. No, tak on jako by nebyl zase tak až drsnej. Ono záleží, jestli jste použili float nebo fix, že? Ale každopádně ono to tam bylo takhle. To bylo 19.5. Takže čtvrtek tuším. Jo, čtvrtek. Ve 13, takže po obědě. A vlastně tam přišla situation, která byla jakoby typicky fall line, šablona linie, kde jsme se dotkli poprvé, dotkli jsme se na tom swingu podruhé, a tady jsme se dotkli po třetí a to je jakoby fine, takže my jsme vlastně odfiltrovali knot, kde jsme si takzvaně na open nebo close daných svící, klesající, rostoucí, neboli na zadek. A teď tady vlastně vznikl signál, čili tady byl takový obchod, který strašně záležel na tom, jestli jdete fix nebo float. Pokud jdete fix, tak protože byl poměrně rizikový, tak to ten stop loss mohl být třeba někde tady. Pokud jdete float, tak samozřejmě si můžete dovolit jít do totální klasiky, která je asi jakoby nejlepší. A zafixovat u floatu a dát ten stop loss až sem, vlastně TPčko si dát někam třeba někam sem tady do těch míst. Takže tam záleželo, ale já se budu jakoby odpíchávat od té fixní varianty, která samozřejmě přinesla stop loss, protože cena se nejprve zvrátila a teprve až potom to zvrácení se vydala nějakým příslušným směrem. Takže au. Byl tady i dobrý obchod ovšem. Aha, takže my chodíme rovnou 5. A byl tady i dobrý obchod, který byl tady a to bylo 18. ve středu a v 10. Protože tenhle ten obchod byl zajímavý především tím, že on si sedl na trendinku, takže vlastně tady byl nějaký první, druhý, třetí odraz a pěkný signál. Ten pěkný signál se proklestil a vlastně touhletou houštinou trendlinky a dokonce si tady vlastně breaknul nějaký svůj boxík, takže to bylo hodně otevřené a bylo to fajn, protože the risk byl poměrně slušný, 25 se dalo dát a vlastně the zisk až 55, takže takových těch 25, 30, 35, 40 se dalo. Podobný překotný věci předvedl u Sedy Japoňák, protože on to měl zrovna tak. A nejprve si pojďme ukázat tu ošklivější záležitost a ta byla, ta se vlastně odehrávala tady dole a to bylo tuším taky ve čtvrtek a to bylo
19. asi ve 14. A bylo to zase fall line, jeden odráz, druhý odráz, možná, že třetí, to je jedno, čtvrtý nebo třetí, to je jedno. A přišel moc pěkný signál. On byl vlastně ten signál byl zajímavý i tím, že vlastně k tomu prvnímu swingu to mělo hodně slušně otevřené a vlastně vypadalo to na poměrně dobré riziko versus dobrý výnos. Ale to by nesmělo přijít tady ten výhmat, takže přišel výhmat a byl všemu konec. Předtím, a to bylo buď ve stejný den nebo den předtím, tak přišla tahle věc, tož byla trendová záležitost a sedlo to teda krásně a bylo to taky 19. v 9 hodin ráno. A byla to věc, která přinesla prostě dobře tenhle ten signál, který byl fakt jako luxusní. To byl takový trošku super ang. Co tady bylo zajímavé, bylo, že na prvním odraze silný signál, na druhém odraze silný signál, na třetím odraze signál, no a na čtvrtém odraze jako super silný signál a vlastně bylo to zrovna tak, jako tady u té šablony, nebo u toho protitrendu, otevřené, protože ten swing byl až tady, takže vlastně zase příjemný riziko, úplně stejný jako tady, 25-25 a příjemně otevřené, tady vlastně ten celý swing byl otevřený až na 75 pipů, což je jako fantastický na úsady japoňák a prostě bylo to fakt jako pěkný. A bylo to pěkný. No a co byl teda velký frajer, ten přišel v pátek, tak byl skvělý trade, který jakoby byl na páru, kde byste ho nečekali. Nečekali byste ho tam, ale přišel a bylo to na Usr Švýcarovi. A to bylo v pátek a bylo to teda po velice příjemném propadu, takže vlastně propad a vlastně tady dole a to bylo v pátek v 9, no v 10 spíš, jakože open close v 10, tak v 10 hodin po velmi dlouhém propadu přišla jasná formace dvojitého dna, decid, hotovo, prostě trade. Takže tohle jsem viděl, že jste dělali a je to dobře, já teda tím, jak už se do Švýcara moc nesleduju, jo, tak já jsem tohle to třeba neobchodoval, ale jsem rád, že jste se to jakoby uhlídali, že jste do toho šli, protože tohle to je prostě dobrý trade. Místo tady bylo jednoznačně, riziko bylo dobré jednoznačně, tady vlastně bylo kolik, no 20, úplně přesně, jako jo. Když jako v tomhle tom případě, jo, u toho dvojitýho dna je to protitrend, zase je lepší dávat trošku víc, takže 20 úplně v pohodě, ale klidně by dával třeba nějaký, jo, tady někam, je to prostě protitrend, je to vždycky lepší, nicméně 20-20 by fungovalo, protože to TP bylo hned, to bylo by se za hodinu hotový to TP. A bylo to prostě pěkné, myslím si, že na tom Švýcarovi víte sami, že se toho moc jako nedočkáváme, moc tam těch přitusí jako nechodí, ale tohle se teda povedlo, takže to bylo 5 kousků, které byly fajn a ještě bychom tady klidně mohli být další půl hodinu a ukazovat si další kousky, protože v tom tom týdnu jich bylo poměrně hodně, i na měnových párech, i na krypto, tam hlavně shorty, i na třeba komoditách, jakože ropa, zlato a tak dál. Takže docela dobrý týden. Bylo tam víc shortů a myslím teda jakoby hlavně se týká trendových obchodů, ale bylo tam i pár longů. Tam byly zejména ty šablony, nebo teď tady to dvojitý dno a tak dál. No. Takže jo, to nebylo špatný, no. Tak doufám, že ten poslední týden v květnu taky přinese hojnost nějakých dalších příležitostí a ještě to nějak jakoby zvesela doobchodujeme. No a my budeme teda v tomhletom týdnu už studovat, takže si myslím, že třeba v červnu si vlastně ty možnosti těch příležitostí ještě docela slušně rozšíříme. A jsem zvědavý, jak až moc, ale jak uvidíme, tak v podstatě v každém měsíci při tom našem stylu, který obchodujeme, tak je to tak při nejmenším o 100%. a to ještě, když vezmu to konzervativnější variantu, protože samozřejmě, když to vezmeme jenom koncept, jakože bez nějaký kontinuity se systémem, tak tam toho dokáže naskákat ještě trošičku víc, takže jsem zvědavý, jak doobchodujeme květen a hlavně na červen, jak to rozjedeme a jak to pojmeme s novým konceptem. Takže to je asi všechno, co jsem vám chtěl dneska říct. Jo, že jsem vám nakonec chtěl říct, že jak jsem říkal minule, že nejkrásnější bankovka je 10 kedová
Viola Desmond, tak samozřejmě není to pravda, že jo? Přesvědčili jste mě o opaku, protože tady je mnohem hezčí bankovka. A ta bankovka je, a já si naprosto souhlasím, to je úplně ta, asi ta nejhezčí ze všech, a ta je taky fialová. Já nevím, mám si nějak jako rád fialovou barvu. A je to, asi už tušíte, ne? Taky je vertikální a je to frankovka. A je to 1000 frank. Nádherná bankovka, fakt jako nádherná. Nádherná, nádherná. Akorát, že jedna stojí 28 tisíc. Takže, jakoby, asi jich člověk, no, je super jich mít hodně, nebo bylo by spíš super jich mít hodně, ale asi normálně jich až tak moc nemáme. Ale tak, jakoby, aspoň jednu, že, mít doma, proč ne? Takže vám děkuji za vlastně reakce s bankovkama. Pak jste mi ještě jako docela vás to zaujalo, jo? Posílali jste mi ještě nějaký další. Ale tak jsme se jakoby shodli, že za 1000 si vygooglete. Fakt jako moc pěkná. A myslím tu novou. Nádherný kousek. To je ode mě asi dneska všechno. Mějte se krásně, užijte si zbytek tady toho víkendu. Zítra zase má být asi hezky, takže si to užívejte. No a my zase jdeme od pondělka obchodovat, sejdeme se v roomu, sejdeme se na analýzách a někdy v průběhu týdne, možná, že už ve středu a možná, že v pátek uvidíme, jak se mi bude dařit vlastně to dát dokupy, tak když si k tomu studujeme novou lekci, no tak jako to vypadá na docela slibný, slušný týden. Tak uvidíme, jak se to celé odvine, každopádně aspoň na tu jednu věc se můžeme hodně těšit. Hezký večer vám přeji.